Mák čet, nazdárek pořádně a pořádně, já se vítám u tohohle metalického eventu. Jsem na to zvědavej. Už to hraje. Jsem tady s Kikinou tryhardkou. Jsme v poušti, už to začíná. Let's go! Filip hodil Saboše 8 měsíců, díky moc, chábr, za 8 měsíců. Tak pojď, Kikino, musíš to rozjet. Joha, já jedu za tebou. Počkej, to je Rocket League. Tím se smykuje, jo, tímhle. Jsíš driftem, Kikino. Jsem pozadu, to mi nelíbí. Nazdar Filipe, díky chábr za sabíka, za 8 měsíců. Jako se máš? To mám výtečně. A co ty? Co to je tohle? Ty vole, já nestíhám, já jsem furt... Hej, ono mě to odhodilo. My dva? Ty jsi byla přede mnou. Jsme na koncertě, let's go! Ty jsi vzala tu kytaru, to je v tom mojem autu. Pojď, Kikino, let's go. Ilio just subscribed CS. Letíme. Jo, mají to dobře udělaný. Vypadá to pěkně. Jo, ono mi to málem dalo. Hit. Jak tryhardíš, Kikino. Pivní. To běhám furt dokola, nebo jdeme nahoru? Jdeme nahoru. Jsem tam. Já spad. To je za halušky. To je za bubáka. To je ruka. Byla ruka a v tom oko. Po těch bleskách asi. Nebo ne? Jo.
Jsi nějako vepředu, mě to nejede. Jo, sprint, ještě můžu sprintovat. Zombíci, to je ta rucha. Počkej, už není, jo, ha? To je za golema. Do oka. Všechny okci. Je to vrchní. Kurde, ono mě to zabilo. My musíme pak všechny oči hitnout. Ona zavře jedno, takže další. Takže to prostřední. Nice. Hej, to je zrada, ale... Došli mi na boje, nedošli. Dali jsme to... GG. To ještě nekončí. Jo, ty jinak kikino jedeš bomby. Takový malej live event, to bylo super. Dobrý. Doufám, že dostanu XPčka, já jsem spokojený. Jule, tohle auto chci. VFN. Jak to, že v tom sedíš? Tam sedla. Mně to nefunguje, a jo? A můžu to řídit? Nejde to řídit.